Dobrý den, dámy a pánové, a především pak mý vážení osmáci, dovolte mi, abych vás opět přivítal u mého povídání k biologii. Dnes se budeme věnovat velmi zajímavému řádu savců, který se nazývá zajíci. No a do tohoto řádu patří dva notoricky známé rody, které se nazývají zajíci a králíci. Tuto kapitolu nemohu začít jinak než pohledem na Boba a Bobka. Nejen, že se jedná o večerníček mého mládí, ale Bob a Bobek jsou určitě známí i v současné době. Tito dva králíci z Pokustounova klobouku se v roce 2015 dokonce stali maskoty mistrovství světa v ledním hokeji. Toto mistrovství světa se samozřejmě nemohlo odehrávat nikde jinde než v České republice. Bohužel tento rok nám souzeno nebylo, v semifinále jsme padli s Kanadou 0-2 a v boji o bronz nás porazili Spojené státy 0-3, takže jsme skončili bez medaile. Ale to nemění nic na faktu, že Bob a Bobek byli maskoty krásnými. Zajíci jsou skupinou živočichů, která je velmi podobná hlodavcům. Dokonce byli zajíci nějakou dobu mezi hlodavce řazeni. Ukázalo se ale, že zde můžeme nalézt určitá specifika. Takovým tím hlavním rozdílem je uspořádání chrupu. Stejně jako u hlodavců, tak i u zajíců nacházíme takzvané hlodavé zuby, takzvané hlodáky. Podívejte se na lebku zajíce a zaměřte se na horní čelist úplně vpravo. Vidíme zde hlodavé zuby. Na těchto hlodavých zubech ale můžete pozorovat určitou zvláštnost. Najdete ji tam? Já vás nebudu trápit, odpověď je taková, že zajíci mají v horní čelisti dvě řady řezáků. Na této fotografii si to můžeme krásně ukázat. Podívejte se, první řada řezáků a druhá řada řezáků. Tento znak u hlodavců nenacházíme. No a takovým tím druhým rozdílem může být, že oproti hlodavcům nemají zajíci tak šikovné přední končetiny. Ono je to i logické, protože přední končetiny zajíců mají trošičku jinou funkci, tam je primární rychlý pohyb. Za tuto děsivou fotografii se omlouvám slabším povahám, ale prostě vám musím ukazovat, jak to v přírodě chodí. Tady můžete pozorovat napadení bezbrané mrkve. Myslím si, že to má spočítané, bohužel. Ale nechme srandičky stranou a pojďme se podívat na dva hlavní zástupce, které bychom měli znát. Jako první je zajíc polní. Podívejte se na toho fešáka. Zajíc polní může dorůstat do výšky 50 cm a jeho hmotnost může být více než 5 kg. Na dalším snímku máte potom králíka divokého, ten dorůstá do výšky kolem 40 cm a většinou váží kolem 2 kg. Hmotnostní rozdíl mezi králíkem a zajícem je tady poměrně zřetelný. Jako správní biologové bychom měli znát rozdíly mezi zajícem a králíkem, tak pojďme na to. Odteď budeme mít na levé straně znaky pro zajíce, na pravé straně znaky pro králíky. Kdybychom byli ve škole, tak bych poprosil někoho z vás, abyste nám porovnali tělesnou konstituci zajíce a králíka. Ty rozdíly jsou tady naprosto zřetelné. Zajíc bývá větší, má poměrně dlouhé přední končetiny a velmi výrazná ušiska. Králíček oproti němu působí v uvozovkách takovým roztomilejším dojmem. Další významné rozdíly nalézáme u mláďat. Zatímco mláďata zajíců se rodí osrstěná, mláďata králíků jsou holá a nějakou dobu jim trvá, než tu srst získají. Dalším rozdílným chováním je běžný způsob života. Králíci si svoje obydlí budují obvykle pod zemí. Oni si totiž vytváří podzemní nory. Zajíci nic takového nedělají. Březí samice zajíců obvykle vrhá svoje mláďata do takové relativně mělké prohlubně. A tady bych vás chtěl poprosit. Někdy se může stát, že jdete například se svým pejskem do přírody na procházku. Pes najednou vyčenichá mláďata zajíců, na což vás upozorní. Mnoho lidí vidí opuštěné zajíčky a řekne si, je, to jsou chudáčci, oni jsou tady úplně sami, pojďme je zachránit. Zajíčky si vezmou domů a zavolají na záchrannou stanici. Ovšem to pro ně většinou bývá ortel smrti. Pokud najdete malé zajíčky, nechte je tam, samička bude určitě někde blízko. Takovéto hnízdo obejděte a hlavně na ty mladé nesahejte. Mohli byste na ně přenést vlastní pachy a samička by je mohla odvrhnout. S počty zajíců žijících volně v naší krajině je to poměrně těžké, protože v posledním půlstoletí se jejich počty výrazně snížily. Důvod je poměrně jasný, jde především o intenzivní zemědělství.
Dnes máme veliké lány a velmi rychlé a účinné sekací stroje. A úplně na závěr si řekneme, že králík je na rozdíl od zajíce v České republice nepůvodním druhem. Králík pochází totiž z jižní Evropy a poprvé se k nám dostává někdy kolem 14. století. V 16. století si u nás žijící Rožmberkové vybudovali ohromné ohrady, kde chovali králíky, no a někteří králíci samozřejmě utekli a začalo se jim tady dařit. V České republice se naštěstí nikterak nepřemnožili, ale trošku jinak tomu bylo v Austrálii. Králíci se do Austrálie dostávají někdy na konci 18. století na lodích. Ne, že by si králíci postavili snad vlastní lodě, ale oni byli součástí zboží mnoha obchodníků. Jak určitě očekáváte, králíci se také dostávají do volné přírody. A přichází ekologická katastrofa. V Austrálii doslova během chvilky totiž došlo k jejich enormnímu přemnožení. A protože králíci byli pro místní ekosystémy novým druhem, neměli zde přirozené predátory. A jak reagovali místní lidé? Oni se zamysleli a řekli si, v Evropě žerou králíky lišky nebo třeba kočka divoká. To znamená, co bychom mohli udělat? Jasně, vezmeme lišky, vezmeme kočky, vysadíme je na naše území a oni králíky vyžerou. Až vyžerou králíky, tak pochcípají hlady. Houby. Zavlečení lišek a koček do Austrálie jen umocnilo brutální ekologickou katastrofu. Králíci se vesele přemnožovali dál, lišky a kočky začaly vyžírat místní vačnatce a ptáky. Neuvěřitelné selhání člověka, ze kterého se Austrálie vzpamatovává dodnes. Na této fotografii potom máte králíčka, někteří z vás je určitě chovají. Ať už za účelem potravy, nebo jako domácího mazlíčka. Tak, a to je pro dnešek vše. Sami vidíte, že se nejednalo o nikterak náročnou kapitolu. Dámy a pánové, já vás opět poprosím video zastavit, poznámky pročíst a jako vždy zapsat do sešitu. Video zastavte radši právě teď, protože přichází fáze loučení. Přátelé a kamarádi, já doufám, že vás moje povídání bavilo, že se vám dnešní kapitola líbila a pokud ano, budu se těšit u některého z dalších videí naslyšenou. Děkuji za pozornost a mějte se moc krásně.